Čau, vítám vás u dalšího videa Brawl Stars a musíme si zlepšit ranket, lebo ho mám malý, iba silver a musíme si to zlepšit aspoň na gold a niečo. Tak ideme na to. Rare, super rare. Dobré lidi máme. Tu je nejaká dobrá. Shelly, Star. Ne, tam byl jeden taky dobrý. Spike, tam byl. Baby Royal. A za chvíli půjdeme rankedy. Něco starnova. A lidi, něco tu hledáme. Lidi, skiny. To je něco taky prostě, že můžeme admina. Toto je hackera 21 000. Player icon. Docela dobrý. A my musíme něco dělat. Konečně. Void Bosses. Na místo, jak ještě dáme potom ještě k tomu Void Bosses. Aby to bylo trochu lepší. Tohle videjko. A fakt jsem rankedy a ještě bossu. Ranked a boss. Tam název bude ranked a boss. Ranked a boss. Yes, počkej. Hop. Yes. Počekám. No, lidi. Musíme to dát plus lidi. Musíme to dát lidi. Dáš to El Primo, plus El Primo. Či jak se voláš, Edgare, dáš to. Edgare, pojď. Yes, Edgare. Teammate jenom. Já iba, že jedom. Jak to nejde jedom, jak to je veľa. Musíme zabít aspoň v tomhle videu jedného bossa. Ne, co dělá. A možno za chvíli bude video z Pet Simulatoru. Ono tam byl like a rádi odberú by. No nic. Tak. Musíme. Tak natočíme. A asi dlho nebude takový video vycházet. Yes. Hopa, ne. Lidi, musíme dát těž po toho bossa. Musíme ho jenom dát. Plus, dejte ho. Dejte ho, no jenom dát ještě. Edgare, dávej pozor. Ano, Edgare, dávej pozor. Rapix, dávej pozor. Rapixi, co děláš? Yes, dali jsme to lidi. Super lidi, dali jsme to. Yes, o 400 rdovat tropy jdeme dát. Co dáme? Yes. Star Power. Pojď. Oh, yes! Power 12. Mega Ghosts. Co to? Zase? Počte. Co to je?
Dobre. A tohle posledný co? Blbost. OK, startová. Tohle nevím ani co je. Prostě Event Hub, tady co to je? Transforms, OK. No a jdeme si zahrát ty rankedy. Nevím, kde jsou rankedy. To jsou rankedy, musíme jich dát. Musíme se dostat na gol, to je náš cíl. Budu z tohoto dvě části, vám povím. Z tohoto budu dvě části. Dvě části vám povím. To musou být, aha, dobré. Z tohoto budu dvě části. Ještě něco chci získat více než gol potom. A z toho bude další část, tomu nechci to dělat na tuto část. A potom vám nepovím, co budu do další videjka. Lebo nechci prozrazovat. Jak se seká. Jak se to seká, lidi. Lidi, čekajte, jak se to jenom seká. Co to je? Prostě se to bude asi sekat chvíli. Lidi, doufám, jak to prožijete. Co to bylo? Ježiš. Co to je? Je to normální? Lidi. Lidi, mám se odpojit a napojit? Já se odpojím a napojím, lidi. Lidi, já se odpojím a napojím. Počkejte, lidi. No, už to je. Všechno úplně. Dobrý. No a teď to musíme dát už prostě ty rakety. Musíme to dát. Prostě to musíme dát. To bude, na které půjde. Dobré, no. Teď možná půjdu ty rankedy. Teraz to půjde 100%. Ne? 100% to půjde. Game. Albo fotbal, pojď. Co bude? Jak to už čekám. 3 hodiny. No poté. Kde to je? Jak dlouho musíme čekat tu lidi? Nevím, jak dlouho. Ale asi velmi dlouho, že? Lidi, co to je? Mám úplně všechno. Poté, kedy už to půjde? Kamarád, kedy? Poté, no konečně už. Dobrá, kedy, lidi. Jak si vypnu Wi-Fi. Yes, máme to. Lidi, jak vám najde bravko, vypnete si Wi-Fi a dajte si dát zpět. To je nejlepší, prostě vám říkám. To se vám oplatí, jako nevím co. A vlastně co vám zamatuje, ani nevím. Ale prečtu gold, to je trochu divné. Ale to je asi jedno. To je úplně asi jedno. Aha, jak jsem mal asi minulé raket, že? Sako? Proč tu mám mých sako? Pojď, legende. Yes. Máme to. Já jsem nikdy neměl Spike, vám povím. Tak omlouvám se tím, kteří mají rádi Spike, ale mě moc nevyhovuje Spike. Je trochu divný. Mám málo HPček a ne. A toto má plný blbosti. Ten Spike. Nemí skoro nic. Jak by někdo s ním hrát, to je asi jasný. Starnova. To ne, jenom rankedy. Dobré, máme rankedy. A můžeme jít asi na to za chvíli. Prostě otvoríme Starnova drop, alebo čo to je Star drop.
Bravo Pass, to nepotřebujeme. A tohle je takhle, to má být. Tohle mám nějaký odkaz a nevím co, nějaký nefs. Koukneme si zprávy. Starnová linta, to co je zas? Dobře, tak jdeme na to. Knockout Bravo Bounty Member Hodson Haste Bounty. OK, Bounty. To se dá se. Spike. Nebo Mortis, he? Já bych to chtěl strašně Edgara. Ne, nemám ještě Edgara. Já chci Edgara. Aha, to udělali 20 lidíček. Musíme to získat, hoši. Jestli se to zdržel, to já si nebudovat. Dáme to lidi. A promiňte, jak jsem chvíli nehovorila, prostě to bylo napínavý. Prostě lidi. Ne. A OK. Ne, tu nebudete. Tu nebudete. Pojď. Ne, proč to nejde? Lidi, dáme to. Už to máme vyhraný 100 pro. Yes, lidi. Yes. Dobře to je. Tak, jdeme na další rakety. Koukneme se, že co tu máme. Furt. OK, tak jdeme ještě raz. Tak. No, dáme si asi Spajka. Jo, Spajka. To je nějaký bro. Bro, tebe by jsem dal Edgara, tebe se hodí. Aha, OK, dobré. Bro si zobral tohohle. Tak si bere, co chce, bro. Grabte se, co games to win. OK? Že já mám dobré 10 video toto. Těchto fialových, aby jsem vyhrál. Jak to sleduje nějaký 6ročný kid nebo 5ročný, tak má překlad. Ne. Já mám nejvíce, mě nesmí někdo zabít. Ale na brávku si budu úplně všechnych vás přidávět, jak to je jedno. OK, ale na Robloxu to není jedno. Na Robloxu to není jedno. Bum. No, ne, proč lidi? Proč jsem to tam ještě hodil? Kamu, zabij. Yes. Ne. Yes. No, ne, co to jsou za lidi? Kamo, oni tam úplně někdy jdou, nestraží jsem to. Jako, jsou normální ty lidi. Asi ne, že? Jo. To vyhráme. Na 15. Yes. Dali jsme to. Silver 2. Yes. Počte, rare. Jenom.
OK, poté, teď to půjde. Teď to půjde star drop. Nic dobrý. To bylo jasný. Hned. Že to najde. Tam je mytika. Kam? Stoblingu, OK, mytik. Co dostaneme? Nic dobrýho. Samý blbosti jenom. OK. Jdeme další rankedy. Tohle video asi budeme mít jenom půl hodiny. Jenom hovorím. OK, pikat. Aha, jiný jsou na datače. Tomuto by som doporučil asi, že by som doporučil Kedzu asi toho. Ten by som najvíc hodil k jeho obyčeji. OK, Kedzu. Ne, dělal jsem si srandu, to jsem mu vůbec nehodil. Tohle se mu více hodí. Ne. Nejvzácnější, já jsem ho jako první zabil. Yes. Jenom, asi si myslím. Nebo nevím. A co tu děláš? Ne. Zabij ho. Zabijte ho. Zabijte jich. Zabijte jich už, hoši. Hoši, co to je? Co to je, hoši? Hoši, po vás jde Spike? Vy si děláte srandu. Jenom Spike po vás jde. Co ti dává? Rychle to ber, Kedzu. Je normální, Kedzu. Kam to prohrajeme. Já zbytečně kvůli tímhle teammateu, který jsou úplně hrozný, tu já jako prohraju. Ježíš, ty teammatey jsou úplně nenormální. Aspoň jsem dal nejvíc killů. A ty teammatey byly úplně hrozný. Už jich tu nechci nikdy vidět. Nikdy. Dobré, Spike tu máme. Tomuto by som to porozil. Dobře. Tak, jdeme na to. Carlos. Ira 67. Už to je starý Iro. Ako ironické. Já možno si na další kolo nevyberu Spajka. Ne, nevyberu. Je slabý. Au. Ne. La. La. Hoppa. Punk. Ne. Ne. Uf. Ne, pozor. Super. Mě nezabíjej. Jako mě zabij. Je zabij. Iru zabij. Ona to myslela dobře. Fakt. Yes, dal jsem navíc. Skoro. Druhý najvíc. A druhý najvíc kill. Yes. Rank boost. Super.
Rare. OK. 1000 blinků. To ti dává. Yes. Vylepšíme si. Mortice. Nemáme nějaký skin? Top head. Jak dáme top head? Mortice. 103. Tohle. Price. Dobré. Tohle bychom... Počkat. OK, training grounds. Jdeme jenom do tradingu. Či do tréninku. Normálně. Co to je? OK. OK lidi, tak to bychom měli mít. Zmáknutý. Dobře. Tak jdeme. Dobře. Já si dám jen asi Marty. Dáme si dobře, nějakého rychlo dám. Například Bunny. Nevím ani, co to je za brawlera. Prostě jsem nestíhal. Tu jsem někdy měl. A já jsem ten VIP, jak jste neviděli. Fanoušci. Jak asi ne. Kam tohle je to asi nejhorší, co jsem si mohl vybrat, ne? Kam, jak to je úplně hrozný. Tohle není moje normální postava, ne? Kam to mi nehovor, že já jenom s jedným vystřelem. Kam, jak to nikoho nezabije? No super. Jako ty meči se na mě úplně vyklešlali. Já jsem mohl zabít jenom s tímhle. To fakt. A ještě s tímhle. Tohle nesmím nechat vyhrát. Prostě ne. Ne, já jsem to hovoril, že kvůli tomuhle to nemůžu. Lebo ona urobí ten speciální. Kam to mi nehovor, že prohráme. Kam jak to prehráme, to bude trapas. Lebo já jsem věděl, že oni ne... Kam tohle podle mě všetci teammates zapli asi tak 3krát. Třetíkrát prostě. Jenom 3krát prostě. Vůbec si nic neví. Obravku. No super, aspoň něco udělali. Silver 3. OK. Dobře. Za chvíli půjdeme na God 1. Poté. Lidi. OK. Tak to máme. To bychom měli mít. Dáme to nebo ne? Tak dáme. Chci mít co najskvělý Edgara. Jaký ho dáme? Já dám asi Taru. Asi dáme Taru. Já nevím, nic tam nebylo dobrý. Potom mi napište, že si se oplatí. Lebo já nevím. Já se moc nevyznám. Já se iba vyznám tuhle bojování a jenom kopovaný brawleru. Nevím, jestli se mi to oplatilo, potom mi napište. Něco na novým shortu prostě. Najnovším shortu mi něco napište. To je jedno co, ale prostě něco mi tam napište. Že něco se tam vyplatí, něco ne. Že co si mám koupit, za gemy, jak si někdy koupím prostě. Jak si koupím 200 gemů, že coś si to mám prostě koupit a tak. Prostě, jak mi potom napište.
A mám to nejlepší. Grab. Já chci Edgara. Kamo, tebe by vyhovoval tenhle a tebe by vyhovoval. Kamo, já chcem tohohle. Max? OK, jak to dáme? Taky za ty, jak se musíme dát. Zase neodmítá. Je super. Magnifika tam je. Ježiš. Já jsem VIP. OK, ne. Pojďte. Opa. Ne. Sakryš. Tak teď půjde. Ne, tak to asi nepůjde teď. Nebo, no tak, hovor a tak. Ne, dělám si srandu, nehovor a tak. Hovor ryba spatnost. Da. Bravo Stars. Yes, pojď. Ne. Neotočte na mě. Neotočte na mě. Spike, pojď dnes ko mně. Kamo, Spike se zastavil. Spike se legl. Yes? A kvůli tomu můžeme vyhrát. Lebo se Spike legl. Půjď, kamo, yes. Zabil jsem ho. Už to nevyhraju. Nemají šanci, yes. Stage. Druhý. Yes, dobrý. Už to trvá 27 minut, tak. Jak jdeme na to? Yes, bravo bal. Na to jsem čekal. Počkej, čo? Tam byl Čech nebo Slovák? To si dělá srandu, lebo tam bylo napísané tvoja stará. Viděli jste, počkejte. Tu napísané jména, já jsem ten VIP a tam je vedle mě tvoja stará. Kam, co to je za jméno? To by si dala jednou nějaké babička a nebo nějaký kid. To by se jednak nikdo nedal. Dal novej, počkej, na to mi nehovor, že tu je Damian. Ne, tu je Damian. To ti dává, bracho. No nic, kámo. No nic. Domíš? Furt nějaký Češi a Slováci. Ne, kámo. Ne, rychlo, spavni se. Ne. Ne. Dobře, lidi, promiňte, jak jsem trochu nehovoril, a já vždycky zabudám. Někdy. Kamo, yes. Dej jim to. Dej jim zavělačom, kamo. Ne, kamo, dej je. Týpek. Kamo, to není fér. Kamo, to není fér. Ty teammates jsou taky slabí. Och je. Si mi se to nedá hrát. Já nevím, proč to tak udělali.
Proste, že tu museli dávať vždycky slabých. Ja by som dal, že by mohli dávať rankedy od levelu, aby mali aspoň 2 brawlerov na levelu 11, lebo toho není akože normálny, ne? Niekto tu pôjde akože a je úplne slabý. Úplne ze slabý. To není proste real. A proste dávajte. A víte co? Pro více videí dávejte odběry a lajky. A moc by mi to přispělo. Plus. Yes, come on, neostal. Spajka. Dobře, Spajka. Nehovorím, že to je nějaký zlej jako. Je to fakt dobře. A nechci ho podcenovat. Dobre, má Spajka. Někdy ho už hrál. Chápu, super typek. Úplně, že super. Super typku. Super, hrál si nějakou blbost, super. Yes, dáváme to začal více. Nemal dobrou ochranu. Ale ani my nemáme dobrou ochranu. Lebo já jsem si dobral toho nejhoršího brawlera na celém světě. Jak my asi budeme prohrávat. Ne, ale vyzerá to, že asi tohle vyhrajeme. Tohle vyhrajeme 100%. Tohle vyhrajeme, jak se někde tu nepomílím. A podle mě to vyhrajeme, lebo já mám 10 000. Kamo, ne. Kamo, yes. Chceš bombu? To je bomba. Odmítala bomba. Máš štěstí jediný. Yes. Kamo, dali jsme to. Dal jsem nejvíce killů. Všetci dali jenom 0, já jsem dal 4. Kamo, co to je? Tohle bude aspoň tak trvat 35 minut, tohle video. Tohle video bude trvat 35 minut. OK, lidi, prostě. OK, počkej, ale propas? Počkejte lidi, aha. No to asi nic. Yes, pojďme, teď to musíme dát. No co to bude pro los? Je zase Brawl. Doufám, jak to teď dáme. Toho si už nezoberu. A tebe dám toho. Tohle by jsem ti odporučil. Kámo, zober si toho z Mortise. Kámo, typek si nebere. No konečně. Skoro 2 goals to win. OK. Dobré. OK, můžeme. Já ji tu začal budem takto otočit. Mary Rocker. No, ne. Hrasko. Jako hraško. No, zase seká, kámo. Kámo, to už se nemůže stát. Zasná, že se to bude sekat. No nic. Pojď. Dobře, no to asi prohráme. Ne, Hradsko zabil i servis. Někdo byl asi v servise. Ne. Medvědíku, budeš tak hodnej a necháš mě? Kamo, ne. Medvědíka si nebude hodnej. Asi mě spíš zabije, než by byl hodnej. Yes. Ne, pojď. Já se musím, daj rychleji spavnout. Rychle, spavni se. Hrasko.
Hrádsko, pojď sem. Hrádsko. No. Ne, Michal Skorec. Know the problems. Know the problems. Yes! Dal jsem gól. Yes. Mine's better, boy. Yes. Ano, jsem nejlepší. Yes, jsem nejlepší. Jak to? Tohle video asi bude mít 36 minut. Nebo 37. Prostě. Už se to blíží k 36 minutám. OK, pojď. Yes, máme tu lidi. Moc vám děkuji za lidi, díky za podporu těch 20 odběratelů a vidíme se příště a prosím a dávajte odběry i lajky, čus. Za chvilku. Skim up. Yes, máme nějaké skiny, kamo. A za chvilku budeme končit. No, lidi dávajte odběry a lajky a čau.